Dobrý den i ode mě. Já vás tady vítám. Byl jsem poprosen, abych vám tak nějakým způsobem přednes krátkou přednášku na téma trošičku toho, co se dotýká práce naší laboratoře, to znamená laboratoře zaměřený na fotovoltaiku, na baterie, na obnovitelný zdroje a tak dále. Takže přišli jsme na to, že asi nejlepší bude, když se budeme bavit o tom, co je dneska největší problém. Jak se během dnešní přednášky dozvíte, tak tím největším problémem je opravdu ta akumulace té energie. Není to ani tak výroba. Vy všude v tisku čtete, bude Temelín, nebude Temelín, má se stavět tenhle typ elektráren. Každopádně tady v tom lze říci, že ta výroba nebude úplně takový problém. Ale pojďme od začátku, tak jak je zvykem v podstatě na každý dobrý přednášce, pojďme nejdříve si říci, o čem vůbec to bude, co vlastně je ten základ. Energie je skalární fyzikální veličina, která popisuje schopnost hmoty, látky nebo pole konat práci. To zjistíte z Wikipedie, to zjistíte z každý encyklopedie, to se čtete i v papírovém naučném slovníku. Zkrátka a dobře, to je ta definice. Tu definici mají rádi fyzici. Pojďme se na to podívat trošičku jako technici a pojďme se podívat na to, jak to vlastně s tou energií je. Ta energie, vlastně to slovo vůbec, pochází z řečtiny a znamená vlastně vůli, sílu či schopnost k činům. To znamená, je to něco jakoby nějaký potenciál něčeho, něco udělat. Jo? A ta energie může mít různé formy. Samozřejmě, protože jsme na elektrofakultě, tak si budeme povídat hlavně o elektrické energii, protože elektrickou energii někteří považují jaksi za nejušlechtilejší formu energie, protože v podstatě je to taková, dá se říct, nejsi čistá energie, ono, a jsme u toho. Vlastně můžeme vůbec energii vyrábět? Dá se vůbec energie vyrábět? Dá nebo nedá? Vyrábí se energie? Nevyrábí, že jo? Energii vlastně nevyrábíme, energii pouze přeměňujeme. To znamená, přeměňujeme ji z jedné formy na jinou. A my tu elektrickou energii získáváme právě takovou přeměnou. Asi ten nejrozšířenější způsob přeměny je v podstatě přeměna pohybové energie. Tam je to vodič pohybující se v magnetickém poli. Odkazuji opět na vaše fyzikáře, na jednoduchý experimenty, kdy vezmete permanentní magnet, vezmete cívku, k cívce připojíte voltmetr, zahejbete permanentním magnetem nebo zahejbete cívkou a voltmetr ukáže výchylku. Samozřejmě v podstatně ve větším a v podstatně větší rychlosti se tohle děje i v tom zmiňovaném Temelíně, to znamená i v podstatě v turboalternátoru se děje to samé, je tam magnetický pole v něm, velkou rychlostí v podstatě rotují vodiče a odtamtať odebíráme elektrickou energii. Takže to je vodič v magnetickém poli a je to většina tedy aplikací pro vlastně přeměnu elektrické energie z mechanické energie na elektrickou. Potom další velká skupina je, kdy využijeme vlastně sluneční záření. Sluneční záření tady má trošičku zvláštní postavení v našem, dalo by se říct, energetickém mixu země. Když teďko budeme přemýšlet, tak zjistíte, vlastně, co nepochází, jaká energie nepochází ze slunečního záření? No tak zbyde nějaká energie jádra, jaderný přeměny, ale v podstatě vezmeme vodu, to znamená vodní elektrárny, tak fungují proč? Protože voda se někde vypaří, přesune se nad vyšší část země, to znamená někam do hor, tam spadne, steče dolů potokem, my tam postavíme do cesty turbínu a zase točíme vodičem v magnetickém poli, takže sluníčko je jasný kvůli ohřátí. Když půjdu dál, tak vítr. Taky. Když nad tím budete přemýšlet, tak vlastně tlakové změny vlastně atmosférického tlaku jsou vyvolány změnou teplot v různých částech planety a zase vítr, sluníčko. Uhlí. Sluníčko. Že jo, ta přeslička, která rostla tady před těma miliardama let nebo milionama let, prostě daleko, daleko dávno, on vlastně nikdo pořádně neví, kdy přesně to bylo, protože to je velice dávná historie Země, ale tahle ta přeslička prokazatelně prováděla fotosyntézu a přeměňovala v podstatě zase tu energii sluneční na nějakou energii, kterou ukládala do vazeb v tom uhlíku. Takže sluneční energie. My máme dneska jednu ohromnou výhodu, můžeme použít fotovoltaické moduly, můžeme v podstatě na fotovoltaickém článku provádět přímou přeměnu. To znamená, přiletí foton, dopadne do struktury fotovoltaického článku a vznikne vlastně energie elektrická. Další možnost, jak vyrábět energii, tak jsou různý generátory zapojený nebo založený na principu termální energie. Tady třeba
Peltierův článek, polovodič, kdy jednu stranu zahřejváte, druhou stranu chladíte a na polovodiči vzniká rozdíl napětí. Termočlánky, to samý, ale v provedení s kovem, to znamená princip trošičku jiný, ale má to být dneska průřezová přednáška, tak zase pro vás zjednodušená představa, jeden konec zahřejváme, druhý konec chladíme, výsledkem je rozdíl potenciálu. A spousta dalších možností, já jsem hledal, jaký ještě další třeba různý možnosti jsou a jedna z takových by se dalo říct nejobskurnějších možností, která mi přišla, tak je v podstatě tady prezentovaná na tomhletom obrázku, kdy v jednom londýnském klubu v podstatě udělali speciální podlahu, vybavili piezoměničema a když tam lidi tancujou, hopsají do rytmu, tak v podstatě hejbou s tou podlahou a ta podlaha vyrábí elektrickou energii, kterou potom akumulujou a používají třeba na osvětlení toho klubu. Takže když rychle tancujete, klub svítí víc, když už jste unavený, tak to postupně zasíná. Taky jeden ze způsobů, jak vyrobit elektrickou energii, byť asi se všichni shodneme, že to nebude náhrada jaksi za jadernou elektrárnu. Tak, já už jsem tady říkal na začátku, že vlastně nemám vůbec problém tu elektrickou energii v uvozovkách vyrobit. Já nemám ani problém ji spotřebovat. To umím, ta výroba je poměrně známá, to znamená, když se podíváte, máme možnosti z těch obnovitelných zdrojů, samozřejmě fotovoltaika, máme možnost energie větru pomocí poměrně, nechci říct jednoduchýho, aby se na mě kolegové z energetiky neurazili, ale jednoduchý stroj v podstatě províst přeměnu energie větru na energii elektrickou. Ono je to podobně jednoduchý, když se to udělá v té elektrárně klasický, ale každopádně není problém tu energii vyrobit. Problém je tu energii uložit. Uložit ji na dobu vhodnou ke spotřebě. Dneska, když si vezmu a budu se držet té fotovoltaiky, dělám to i proto, že vlastně fotovoltaika je mým oborem, tak v podstatě v létě není problém. Položím panel na sluníčko, ten panel vyrábí. Vyrábí podstatně víc té energie, než potřebuju. Když zafouká hodně vítr, tak v severním Německu se vyrobí podstatně víc energie, o tom jste určitě četli v novinách, než by to Německo třeba i potřebovalo. Ale je to jenom na tu chvíli, kdy ten vítr fouká, kdy to sluníčko svítí. V noci nevyrobím nic, když je bezvětří, nevyrobím nic. Takže není problém výroba. Problém je, jak energii uložit tak, aby mi vydržela na tu dobu, kdy ji opravdu potřebuju. A jak uložit elektrickou energii. To je to, co vlastně budeme dneska řešit na této přednášce. To znamená akumulaci energie. Akumulace znamená uložení energie. Každá akumulace samozřejmě má nějaký parametry, to znamená každý akumulátor, a teď je úplně jedno za tím, co tím akumulátorem je, má svůj akumulační schopnost, která popisuje, kolik té energie, jak velký balík té energie se mi tam vejde. Má samozřejmě účinnost, ta účinnost se ještě většinou dělí na účinnost nabíjení a vybíjení, to znamená účinnost jedné přeměny s elektrické energie na nějakou tu energii, který to uchovávám, a potom zpátky na zase elektrickou energii. A potom má nějaký ztráty samovybíjením, to je třeba, když to uložím do teplé vody, tak je to to, že ten boiler sice ho mám dobře zaizolovaný, ale postupně mi vychladne. Co se týče elektrické energie, tak samozřejmě ta akumulace může být buď přímá, a tam jsou jenom v podstatě víceméně dvě takové použitelné možnosti, a to je akumulace do kondenzátoru a akumulace do cívky. Z hlediska nepřímý potom samozřejmě je celá paleta různých způsobů, jak tu energii akumulovat, tím, že ji převedu na jinou vhodnou k ukládání. Může to být mechanická, chemická, může to být tepelná energie a tu potom akumuluji. Takže pojďme to rozebrat. Přímá akumulace, říkal jsem, do kondenzátoru. Dneska už nemáme jenom ten základní kondenzátor v podobě leidenské lahve, kdy zkrátka byla jedna elektroda lahev, druhá elektroda, ale máme v podstatě různé možnosti, jak ty kondenzátory udělat. Ta první úplně základní, ta je tady naznačená, to jsou dvě desky, které mají nějakou vzdálenost. Vy jako středoškoláci jistě umíte buď z fyziky nebo z nějaký elektriky nebo z jiného předmětu spočítat kapacitu deskového kondenzátoru. My to tady s váma rádi, kdybyste k nám přišli, zopakujem. Každopádně je to jednoduchý. Problém je, že samozřejmě tahle ta kapacita závisí dost na mechanických rozměrech toho kondenzátoru a jeden z parametrů, jak daleko jsou od sebe ty desky. Takže já začínám hledat možnost jako technolog, jak ty desky dostat blíž k sobě. Jedna možnost je vytvořit elektrolytický kondenzátor. Elektrolytický kondenzátor vlastně udělá to, že to dielektrikum, který tady může být třeba vzduch nebo nějaký papír, tak ho nahradí tenkou vrstvou Al2O3,
to je oxidu hlinitýho a v tomhle okamžiku v podstatě ta vrstvička opravdu je velice tenoučká, no a protože je tenoučká, tak si promítněte, kde se to projeví v tom vzorečku, naroste nám kapacita. Další možnost potom je ještě pokračovat dál a vytvořit vlastně vrstvu ještě tenčí, vytvořit tu vrstvu s větší plochou. A to tak, že použiju nějakou, já použiju slovo nanostrukturu, ale ono s tou nanotechnologií to by bylo úplně na zvláštní přednášku. Vy si to zatím představte tak, že v podstatě vytvoříte strukturu, která má veliký povrch a na tom povrchu vytvoříte elektrochemickou dvojvrstvu. To znamená, vytvoříte vlastně vrstvu, která se chová právě jako to dielektrikum, ale je velice, velice tenoučká a tím vznikají superkapy, tím vznikají superkondenzátory, to znamená kondenzátory, které jsou schopný potom udržet v podstatě obrovský náboj v sobě, je to v řádu faradů. Farad, jak vás asi učili na střední škole, je obrovská jednotka. Většina kondenzátorů mívá ty hodnoty v řádu mikrofaradů, nanofaradů, v radiotechnice pikofarady hrajou roli, takže to je kondenzátor superkapacitor. Druhá možnost, já bych ji skoro vynechal, protože kondenzátor vyrobit je poměrně jednoduchý proti tomu, jak uložit energii v rozumném množství v cívce. Samozřejmě v malém množství to děláte v každý nabíječce, děláte to v každém spínaném zdroji, ale ve velkém objemu, ve velkém množství tu energii uložit do cívky znamená, že ta cívka musí být supravodivá. Pokud má být cívka supravodivá, tak potřebujete v podstatě snížit teplotu toho materiálu, který dělá to vynutí té cívky. Můžete samozřejmě použít takzvaný vysokoteplotní supravodiče, ale tady si to nepředstavujte vysokoteplotní z hlediska jaksi kryotechniky a supravodivosti znamená třeba 80 Kelvinů, což je pořád ještě pro nás poměrně slušný mráz, to jsme někde v oblasti tekutýho dusíku. Jo, takže z tohohle hlediska v podstatě to využití těch ukládání ty energie do cívky, kdy využíváme toho duálního, ukládáme vlastně do té cívky procházející proud, tak bohužel nějakým způsobem není úplně použitelný, uchopitelný. Co je uchopitelný? Uchopitelný je v podstatě využití jiný energie. A to se dělá od jak živa. V podstatě to ukládání té energie tady elektrický už od prvních nějakých začátků elektrické energie se nějakým způsobem řešilo. První bylo samozřejmě elektrochemický. K tomu se dostaneme dál, protože to je vlastně jakoby to jádro té přednášky, ta elektrochemie, protože kdybych měl napsat osnovu, tak napíšu, ta přednáška je na baterky nebo o baterkách spíš. Každopádně tady v podstatě první nesmíme vynechat tu potenciální energii. Ta potenciální energie funguje na principu, nebo uložení do potenciální energie funguje na principu toho, že jakmile někam něco uložím, tak v podstatě tomu dávám energii. Tady ten ovladač má teď nějakou potenciální energii vůči zemi, když ho shodím na zem, tak samozřejmě při dopadu se ta energie bude nějakým způsobem předávat a tak dále. Kdyby mi spadl opatro níž, tak se předá ty energie víc a tak dále a tak dále. Kde se to využívá? Přečerpávačky, že jo? Vodní přečerpávací elektrárny. Akorát, že místo pevné hmoty, místo nějaký věci, já jsem to tady nazval věc, vy samozřejmě to je takový spíš označení, jako je to něco. Je to něco, co prostě, ono totiž může být úplně cokoliv. Může to být betonový závaží, může to být voda, může to být ocelový závaží, to znamená, těch možností je tady spousta. Tak tahle ta hmotná věc v podstatě je někde umístěná, tam čeká na svoji příležitost a v okamžiku, kdy má uvolnit tu potenciální energii, tak ji uvolní. No a já ji přeměním zase tím, že začnu točit nějakým generátorem a ten generátor začne vyrábět elektrickou energii na tom známém principu vlastně indukovaného proudu. To samé můžu udělat s kinetickou energií. Když něco rozpohybuju, tak víte, že díky Newtonovým zákonům to zůstává v podstatě v pohybu, takže když tohle to udělám, tak vlastně můžu uložit energii. Zase pohybující se nějaký závaží, něco, co prostě někde běží a do něčeho narazí, není asi úplně dobrý. Takže tady se vymyslelo to, že vlastně z hlediska té kinetické energie se většinou používá setrvačník. Setrvačník, znáte setrvačník? Odkuď? V telefonu není. V autíčkách to bylo, že jo? Co to dělalo? A na co jelo? Kde se tam vzala ta energie v tom autě?
Vy jste ji tam první dali, že jo? To znamená, vy jste museli ten setrvačník roztočit a potom v podstatě ten setrvačník, tak jak má i v názvu, setrvával v tom otáčení a postupně to autíčko brzdil. No, ono se to dá udělat i průmyslově. To znamená, dá se postavit v podstatě setrvačník, kdy tohle je takový nějaký ideový návrh toho, jak takový setrvačník vypadá. Když se na to podíváte, tak je tady hmotný rotor, to je ta vlastně setrvačná hmota, ten může být třeba z nějaký oceli, většinou to musí být poměrně pevný materiál, protože jsou tam vysoké otáčky, jsou tam odstředivé síly, aby se vám to neroztrhlo. Další, co mu je potřeba zabránit, je tření, takže jsou tu dvě magnetické ložiska. To znamená, ty magnetické ložiska zajistí to, že vlastně ten setrvačník se točí velice volně. Kdybyste nám dali kuličkový ložiska, tak v nich pořád jsou nějaké ztráty, ty kuličky přeci jenom mají tření. Vy to tady totiž ještě vylepšíte o vakuovou pumpu. Takže vy jste zabránili tření mechanickému, vy jste zabránili tření v podstatě o ten plyn, který o vzduch, to znamená, nemáte tam ani ten vzduch. Takže ten setrvačník, když do něj takhle strčíte, tak se bude točit strašně, strašně dlouhou dobu. A to je přesně to, co potřebujete. Protože co vy uděláte potom? Vy jste na stejnou hřídel umístili motor. Pokud někdo z vás studuje průmyslovku a máte za sebou nějaký předmět s názvem elektrický stroje a podobně, tak víte, že mezi v podstatě motorem a generátorem konstrukčně zase není až tak veliký rozdíl, v podstatě žádný, když se to tak vezme. Je to spíš o tom, jak se to napájí a jestli tu energii do toho posílám nebo ji naopak z toho chci brát. Takže tady podobně je vlastně na tom společném rotoru je ten motor generátor, no a ten je připojený do sítě, většinou tam bývá ještě nějaký měnič, protože zase ti z vás, kteří mají za sebou ty stroje, tak víte, že jaksi frekvence elektřiny, nebo proudu, který to produkuje, závisí na otáčkách, takže aby jsme z toho dostali tu stabilní 50, tak to musíme nejdřív usměrnit a znova rozstřídat, takže někde tady se objeví v podstatě nějaká elektronika, ale to už není zase důležitý pro tu přehledovou přednášku, to už je jenom o tom, že v podstatě tu elektrickou energii nějakým způsobem upravím na energii, kterou s parametrama, který potřebuju. Takže to byla setrvačníková UPSka, poměrně hojně používaná, ona má totiž jednu výhodu a to je relativně nízký provozní náklady. Zatímco baterie mají relativně nízkou životnost, třeba olověná baterie v UPSce vydrží 5, 8, 10 let maximálně, tak tady, když se na to podíváte, tak vlastně tím, že tam jsou magnetické ložiska, tak se nemá ani co kde třít. To znamená, že takovýhle systém, pokud o něj pečujete, tak vydrží v podstatě, nechci jít nekonečně dlouhou dobu, vždycky se něco pokazí, ale vydrží strašně, strašně dlouho a provozní náklady jsou v podstatě skoro nulový. Kréte jenom ztráty v podstatě odporu toho magnetického ložiska a odporu toho zbytku toho nedokonalého vákua. Tak a dostáváme se k záležitostem s názvem elektrochemie, chemická energie, to zná k další metodě uložení. Pokud bychom vzali, že bagdádská baterie, která byla vykopaná a nadatovaná někde 2000 let před naším letopočtem, byla opravdu baterie, že to nebyla jenom nějaká nádoba na víno s měděnou žičkou, tak v podstatě v tomhle okamžiku bychom tady měli první elektrochemický zdroj někde 2000 let před naším letopočtem. Okolo roku 1800 vznikla v podstatě použitelná baterie v podobě voltova sloupu, takže když to vezmeme, tak mezi bagdádskou baterií a voltovým sloupem je nějakých 3800 let vývoje. Za 3800 let se prostě baterie posunula tímhle směrem. Pokud tu bagdádskou baterii odmítneme a řekneme, že to byl teda nějaký rituální předmět, který rozhodně nesloužil k pohánění a nabíjení mobilních telefonů v té době, tak samozřejmě nám tady zbývá toho vývoje 200 let. 200 let vývoje od v podstatě voltova sloupu po dnešní moderní litiové baterie a po situaci vlastně v roce 2020, kdy se vlastně objevují baterie s pevným elektrolitem, objevují se baterie založené na nanomateriálech a tak dále. To znamená, to je zhruba ten vývoj těch baterií. Pojďme si ten vývoj nějak trošičku zase přiblížit, tak jako jsme to udělali u těch ostatních technologií. A musíme začít asi prvním nějakým použitelným akumulátorem. Tady se bude mluvit někde o roku 1859, kdy v podstatě vznikaly první olověný použitelný akumulátory. Ten princip olověného akumulátoru
Není zase tak úplně jednoduché, potřebujete k tomu v podstatě nádobu a potřebujete k tomu poměrně složitý chemický reakce. Ty chemické reakce, které tady probíhají, tak navíc bohužel nejsou úplně vratný, to znamená, ten akumulátor se vám jakoby opotřebovává. Co je to za reakce? Tak jsou to samozřejmě reakce, které jsou založené na interakci olova, oxidu olova, kyseliny sírový a nějakých síranů za v podstatě výměny jontů. To znamená, dochází tam k výměně jontů a díky tomu ta baterie má nějaký napětí. Vy při procesu vybíjení v podstatě víceméně, když se to tak vezme, vyrábíte vodu a při procesu nabíjení zase zpátky to zahušťujete s kyselinou sírovou. Což je mimochodem jedna z zajímavých vlastností právě olověného akumulátoru, kdy vy jenom tím, že změříte hustotu toho elektrolitu, jste schopný zjistit, jak moc ta baterka je nabitá. Dokonce se to u starých akumulátorů používalo, kdy v podstatě se vzal hustotu, natáhl se do hustoměru trochu elektrolitu, tam plavaly tři kuličky a podle toho, která kulička vyplavala nahoru, která zůstala u dna, protože měli rozdílnou hustotu, tak se řeklo, akumulátor je vybitej nebo nabitej, nepotřebovali jste k tomu žádný voltmetr, žádný diagnostický metody. Bohužel, jak jsem říkal, nevýhoda toho olověného akumulátoru je to, že má relativně malý počet cyklů, protože při každém tom cyklu dokola vybití, nabití, vám tam vždycky dole zbyde trošičku něčeho nerozpustného. To znamená, zbyde vám tam trošičku síranu, který je v podstatě nerozpustný a nerozpouští se zpátky a kazí vám vlastně ten akumulátor, když se to tak vezme. Takže samozřejmě lidi přemýšleli, jak to vylepšit. Přemýšleli poměrně dlouho a přemýšleli v podstatě, dá se říct, až někde do 70. let a komerčně až někdy vlastně do 90. let, teď už musím říct minulého století, to znamená rok někde 1990, 91 je tím rokem, kdy v podstatě tady se komerčně objevily litiové baterie, oni byly známí už předtím, ale bohužel s tím litiem byl trošičku problém, protože to litium je velice reaktivní kov, zase za mě ještě se i na základní škole dělali pokusy s litiem v chemii, a byla s tím vždycky sranda. Takže každopádně to litium je velice reaktivní kov a hledalo se vůbec řešení, jak to litium zkrotit. A tady se objevila v podstatě metoda, která trošičku připomínala, a proto jsou tady ty nobelisti, nejenom proto, že vlastně na konci minulého roku se udělila Nobelova cena za chemii právě za vývoj litiových baterií těmhle třem pánům, kteří postupně od nějakého 70. roku až do těch 90. let v podstatě ty litiové baterie vyvíjeli a zdokonalovali. Ale i proto, že vlastně dnešní moderní litiová baterie má strašně blízko k dynamitu. No je to jednoduchý, protože co je dynamit? To je nějaká hlína, že jo, která je porézní, do které se napustí v podstatě ta trhavina, která sama o sobě, ta kapalina je nestabilní. Tady se udělalo to samé, to znamená litium se v takzvaných litium-iontových bateriích už dneska nevyskytuje v kovové formě, není tam prostě to surový kovový litium, ale je tam to litium umístěný do nějaký krystalové mřížky, to znamená je schovaný v podstatě do toho materiálu. Případně na druhý elektrodě se potom zasouvá takzvaně interkalu do uhlíku. To znamená co? Znamená to, že to litium tam nikdy není pohromadě, vždycky ty jonty jsou dostatečně daleko od sebe a má to stejný efekt jako u toho dynamitu, to znamená, že to taková baterie je daleko bezpečnější, nebouchá sama od sebe, podobně jako nebouchá v podstatě dynamit sám od sebe a musíte ho iniciovat. Takže když se podíváme na litiové baterie, tak vlastně litiové baterie jsou o transportu litných jontů z nějaký sloučeniny, která má předem danou strukturu do uhlíkové elektrody, kdy ta uhlíková elektroda v podstatě si ji můžete představit ty šupinky toho uhlíku jako nějaký sklad, jako nějaký poličky, do kterých se ty jednotlivé jonty v podstatě zasouvají. A když se na to podíváte, tak během nabíjení v podstatě zasouváte litné jonty do uhlíku a během vybíjení si je zase z toho skladu uhlíkového berete zpátky a předáváte je zpátky do vlastně toho základního materiálu, to znamená do nějaký ty sloučenin toho litia. Když tohle to porovnáte s tím obrázkem té olověné baterie, tak zjistíte, že tady nejsou v podstatě žádné chemické reakce. Nejsou tady žádné složité chemické reakce, kdy by docházelo k nějakému slučování a tak dále. Je tady pouze ta interkalace, je tady pouze přenos toho litného jontu. A to je ta ohromná výhoda litiových baterií, proč mají tisíce cyklů.
Litium samotný, lehký reaktivní kov, těžba z litných solí, světové zásoby jsou dostačující, ale bohužel ne všechny se dají tak jednoduše těžit, to znamená ne všechno se dá těžit z přímo vlastně těch litných solí. Cena litia je obecně ovlivněna dostupností té těžby, to znamená tím, že jsme schopní to litium vytěžit. Daleko větší problém z hlediska materiálu u litiových baterií než litium je ta plejáda těch pomocných materiálů, který v té baterii musí být. Když se podíváte, co vlastně v takové baterii je, tak tady je taková jednoduchá tabulka, která ukazuje vlastně v procentech, v obsah těch dalších materiálů. To znamená, není tady započítaný litium, proto to v součtu by vždycky mělo dávat stovku, pokud jsem někde neudělal chybu. Ale vidíte, že třeba v baterii, kterou máte v Tesla v modelu S, tak máte 15% kobaltu, 80% niklu a 5% hliníku a pak samozřejmě to litium. Proti tomu třeba Nissan má 100% manganu a když se podíváte na iPhone, tak tam je 100% vlastně kobaltu. Je to podle toho, jak ta baterie má potom další vlastnosti a tyhle ty prvky v podstatě ovlivňují taky cenu těch baterií podstatně víc než cena litia. A třeba zrovna u toho kobaltu je to veliký problém, protože kobalt jako takový je nedostatkové zboží. Ono je to trošku způsobený tím, že jednak se těží víceméně pouze v méně rozvinutých zemích, hlavně Africe a těží se tam v podstatě neúplně průmyslovým způsobem, ale spíš by se to dalo nazvat rýžováním, to znamená ta těžba toho kobaltu má v sobě obrovskou část lidský práce a nebezpečný lidský práce, takže tady v podstatě je veliký problém. A další věc je, že o ten kobalt se v průmyslu dělíme ze spoustou dalších v podstatě procesů, to znamená potřebujeme to na oceli, potřebujeme to na výrobu magnetů, na katalyzátory, na barvy, na biotechnologie. Tady jenom čas mi snad dovolím malilinkou zastávku, když jsem tenhle ten graf promítal, tak se objevila taková námitka. Promítal jsem to jednou na nějaký přednášce ohledně elektromobility a objevila se námitka, která říká, no jo, a když budeme mít elektromobilitu, tak nebudeme potřebovat těch 7% těch katalyzátorů. Já říkám, to je sice možný, ale v tom případě budeme potřebovat podstatně víc do magnetů, protože vlastně motory v elektromobilu budou potřebovat kobalt do magnetů, takže si stejně nepomůžeme. To znamená i tím, že v podstatě přestaneme vyrábět katalyzátory, ušetříme 7% kobaltu a mohli bychom to hodit do baterií, nemůžeme, protože to budeme muset hodit do poptávky po motorech. Takže vidíte, že ty pomocní materiály jsou možná daleko větší problém, než je to základní litium, kterýho ty světové zásoby jsou poměrně dobrý a dá se těžit ze všech možných materiálů. Typickým příkladem je třeba i litná slída z Cínovce v Krušných horách u nás. Tak, tady je nějaká jenom srovnávací tabulka, to znamená, je tady ukázka toho, jak vlastně vypadají účinnosti jednotlivých baterií. Tady z toho je vidět, že vlastně baterie typu NCA, což je nikl kobalt hliník, který používá třeba právě Tesla ve svých elektromobilech, tak mají největší hustotu energie, ale zase mají relativně malý počet cyklů. Když budu s těma bateriema něco dělat, teď jsem se bavil jenom o tom, co v té baterii je, ale pojďme se pojít na využití. Tak dneska z hlediska energetiky a z hlediska silnoproudu, využití silnoproudího baterií, to zná ne do mobilních telefonů, ale na ukládání velkého množství energie, tak současným trendem jsou kontejnerové systémy. Ty kontejnerové systémy, to si představte, je to normálně nákladní kontejner a uvnitř toho kontejneru je veškerá technologie. To zná, do toho kontejneru dáte nabíječku, do toho kontejneru dáte ty baterky, dáte tam měnič na vybíjení, který můžete spojit ze sítí, můžete tam dát i transformátor a takovýhle kontejner můžete poslat třeba na druhý konec světa, tam ho postavit, vedle něj postavíte pár fotovoltaických panelů, propojíte to dvěma drátama a máte energeticky soběstačnou vesnici. Takže až takhle jednoduchý to vážně je a ta výhoda v podstatě těch kontejnerových řešení je v tomhle naprosto neskutečná a ono se to ukázalo vlastně i před, to už bylo možná 2 roky, co Musk stavěl v vlastně Austrálii to velký baterie úložiště, jak se vsadil s australskou vládou, že když to někde do října nepostaví, takže jim to dá zadarmo a jemu se to samozřejmě postavit povedlo. Proč? No, protože ta výstavba té elektrárny v podstatě spočívala pouze v tom někam do pouště navozit dostatečné množství kontejnerů a propojit je. Takže až takhle jednoduchá v podstatě je stavba dneska těch bateriových úložišť. U nás v České republice jsme před pár lety začínali na jednom kontejneru, postupně během několika měsíců se k tomu přidal
druhý kontejner, pak dlouhou dobu nebylo nic a dneska, když se podíváme na současný stav, tak asi takový poslední větší počin, když tedy řekneme, tak může být Planá nad Lužnicí, může to být i v severních Čechách jaksi úložiště ČEZu. Ty kapacity dneska na ty úložiště se pohybují někde kolem 4 MW, což většinou budou 4 takovýhle kontejnery, protože do toho kontejneru se vejde zhruba ta megawata. Dost často ty kontejnery bývají dimenzovaný, takže výkon se číselně rovná kapacitě, to znamená, že vlastně to vybíjíte zhruba 1C, takže ty 4 MW mají zhruba uloženou energii 4 MWh a náklady budou někde kolem 70 milionů, tak jak aspoň novináři psali v září, což znamená někde, kdybyste si chtěli koupit takovýhle úložiště, tak si připravte 17 500 na každou uloženou kilowattu. Což zase není úplně tolik, když nad tím přemýšlíte. Tak, protože jsme říkali, že ty dodateční materiály jsou materiály, které jsou poměrně drahý, které se špatně schánějí, které musí někde děti v Africe těžit. U toho kobaltu třeba tam ten podíl té dětské práce je opravdu obrovský. Tak samozřejmě se snažíme hledat nějakou náhradu. Snažíme se hledat systém, jak ty baterie vyrobit v podstatě lépe. A jedna z možností jsou baterie typu sodík síra, kdy vlastně v té baterii není ani litium, je tam pouze sodík, je tam síra a ta baterie má ještě jednu výhodu, možná nevýhodu, a to je, že pracuje za teploty 300 stupňů. Proč je to výhoda a proč je to nevýhoda? Když se podívám na to úložiště tady z Plané nad Lužnicí, všimli jste si, že poměrně velkým prvkem na tom kontejneru je tohle. Co to je? Klimačka, že jo? To je klimatizace. Vy totiž musíte ty baterie litiový udržovat na optimální provozní teplotě. Ta optimální provozní teplota pro litiovou baterii je někde mezi 20 a 25 stupněma. To zná poměrně nízko. Takže když takovýhle kontejner postavíte a v létě byste ho chtěli provozovat, tak sami víme, že v létě prostě v tom kontejneru bude třeba 30, 40, někdy i na sluníčku 50 stupňů a je potřeba ten kontejner chladit. Takže klasický litiový baterie mají tu nevýhodu, že musíte udržovat to prostředí těch baterií na poměrně se dalo říct nízký teplotě. Na druhou stranu proti tomu baterie sodík síra jsou baterie, které fungují za teploty 300 stupňů, takže nemusíte chladit, stačí vám pouze ohřejvat. A ohřejvá se vždycky podstatně líp, než se chladí. A navíc ohřejváte jenom objem té baterie, ta baterie má těch 300 stupňů jenom vevnitř v tom jádru, takže když ji dobře obalíte izolací, tak v podstatě ty tepelné ztráty nejsou tak velký. A takováhle baterie je vhodná třeba do použití právě do pouštních oblastí, což samozřejmě je příznivá zpráva, protože oblasti s velkou intenzitou slunečního svitu jsou zase dobrý pro výrobu elektrické energie formou fotovoltaiky, takže můžete mít tu akumulaci hned vedle v podstatě té fotovoltaiky. Další systémy pro akumulaci, no mohl bych tady o nich hovořit dlouho, my dokonce na to máme celý semestrální předmět, to znamená povídáme si o akumulaci v podstatě celý půl rok, když se to tak vezme. Tady, když se na to podíváme, tak já jsem ještě jenom vybral nějakého dalšího zástupce, udělal jsem takový výběr a to je Vanadium Redox. Vanadium Redoxová baterie totiž má jednu obrovskou výhodu a to je to, že vlastně u ní se ta energie skladuje v elektrolitu. A to, když skladujete tu energii v elektrolitu, znamená, že toho elektrolitu můžete mít v podstatě neomezenou zásobu. Takže nemusíte dělat velkou baterii. Ta vlastní jednotka, ta, dá se říct, ta celá, ten článek, je pořád stejně velký. To je nějaká taková bednička a je připojená v podstatě k dvou zásobníkům elektrolitu, ale ty zásobníky elektrolitu už můžou mít 1000 litrů, 2000 litrů, 10 000 litrů. To znamená, že vlastně to množství té uložené energie je omezený pouze tím, kolik máte elektrolitu k dispozici, nikoliv kolik máte fyzicky těch baterek. A to je hlavní výhoda těch vanadium redoxových systémů. Další výhodou tohoto vanadium redoxového systému je, že chemici umějí velice dobře pečovat vlastně o ten elektrolit. To znamená, umějí ten elektrolit, kterým je ten vanad, regenerovat. Umějí ho v podstatě využívat znova. A víceméně se to dá představit tak, že kdybyste se narodili, dostali od rodičů kanister jaksi tohoto elektrolitu, tak vám vydrží celý život a ještě ho po vás můžou
zdědit vaše děti, protože prostě ten elektrolyt se pouze periodicky jednou třeba za 5, za 10 let vyčistí mechanicky od nečistot, který do toho napadaly, uvolnili se z oběhových čerpadel a podobně, ale jinak ten materiál je v podstatě nezničitelný, což je další výhoda v podstatě vanádium redoxových systémů. Tyhle ty systémy už fungují i u nás, ale je to spíš v menším měřítku, protože proti té klasické baterii mají jednu obrovskou nevýhodu. A tou obrovskou nevýhodou je co? Víte, co je nevýhodou? Čerpadlo. Jo, oběhový, já nevím, jestli jste z nás neslyšel právě. Ne, oběhový čerpadlo, kdy v podstatě to oběhový čerpadlo je poruchová součástka. Je to něco, co se točí a co se musí v té baterii točit. Na rozdíl od klasické litiové baterie, v které zkrátka máte jednu elektrodu, separátor, nějaký elektrolit a tak dále, nic se tam netočí, jenom tam běhají ty jonty. Tak tady, kromě toho, že tu běhají ty jonty, tak se tady ještě samozřejmě točí ty pumpy a je potřeba to nějakým způsobem udržovat. To znamená, že tam je ta nevýhoda v podstatě a víc ty vanadium redoxové baterky připomínají palivové články než klasické baterie. Další způsob, jak uložit elektrickou energii, je změnit ji na jiný materiál, který dokáže v sobě tu energii uchovat, a tady v tom případě třeba na plyn. Vy víte, že zemní plyn je vlastně metan, to je CH4, to znamená, když se na to teď podíváme velice zjednodušeně chemicky, tak je tam uhlík a vodík. Takže když se mi podaří sehnat vodík a uhlík a dát ho dohromady, tak můžu vyrábět syntetický metan. Není to tak úplně jednoduchý, vlastně ta výroba toho metanu, která tady je naznačená nějakým vlastně chemickým nebo elektrochemickým reaktorem, tak není tak úplně jednoduchá, musí tam být třeba platinový mřížky, musí tam být speciální membrány a tak dále, ale v principu se dá říci, že v podstatě vezmu elektrickou energii přebytečnou, tu, kterou nespotřebuju do domácností, tu, kterou ale vyrobím z obnovitelných zdrojů, a rozložím vlastně vodu na vodík a kyslík. Kyslík vypouštím do atmosféry, vodík si pustím dál do dalšího zpracování. Co udělám dál? V tomhle ty chemický cele vlastně k tomu přidám oxid uhličitý. A výsledkem je to, že po proběhnutí vlastně katalytické chemické reakce mi dojde k tomu, že ten vodík vlastně se mi spojí s tím uhlíkem a vznikne mi CH4, což je ten metan, který jsem chtěl, který můžu, to je zemní plyn, to můžu používat doma na topení v plynovém kotli, to můžu používat na vaření, to můžu používat do auta jako palivo v podstatě do plynového motoru. To je klasický vlastně CNGčko. Takže mi vznikne tenhle plyn a vznikne mi zase voda. Z hlediska ekologie dobrá věc. Problém je trošičku účinnost, ta je okolo 20-30%, což se může zdát, že je poměrně málo, ale když si uvědomíte, že vlastně tu energii, kterou tady do toho dáváte na začátku, tak je energie, kterou vy aktuálně nejste schopni spotřebovat a máte buď možnost jí s účinností 20-30% uložit, anebo ji vůbec nevyrobit. To znamená zabrzdit větrnou turbínu, když fouká, vypnout fotovoltaický panel, když svítí sluníčko, to znamená nevyrobit jí. Tak najednou těch 20-30% se ukáže jako docela rozumná účinnost. Tyhle ty projekty fungují, zvláště v Německu už jsou rozjetý pilotní projekty a používají se a zkoušejí se různý způsoby, jak získat ten vodík, zkoušejí se různý způsoby, takzvaný metanizace, to znamená, to je výroby v podstatě metanu z toho vodíku. Ta metanizace je vůbec zajímavý proces a zase to bych ale asi sem pozval někoho třeba z chemie, aby nám o tomhle tom povídal trošičku blíž, ale možná, že spíš než z chemie, tak ještě ze zemědělky, anebo možná někde z bio, nějakého z bioústavu, protože jedna z metod je, že vlastně vy vezmete ten vodík a vtlačíte ten vodík pod zem do vytěženého ložiska pozemním plynu a bakterie, které tam žijou v té hloubce, tak vlastně začnou ten vodík rozkládat a začne z něj sami vyrábět ten metan. To znamená, že dá se i takhle jakoby biotechnologií v podstatě vyrobit metan. A opravdu to funguje a zkouší se to. Takže to je cesta metanu, cesta power to gas. Další cesta je cesta ukládání přímo tepla do zásobníku, to znamená v podstatě velký boilery, případně ukládání chladu. Dá se to trošičku udělat sofistikovanějc. Tadyhle to je studie. To už je ukázka toho, my se pomaličku blížíme ke konci přednášky, to znamená, musíme se začít dívat trošičku dopředu, co bude dál, co bude po této přednášce, co
budeme dál vymýšlet v dalších týdnech a letech, tak tohle je zrovna jeden z takových těch výhledů do budoucnosti, kdy v podstatě poměrně složitý systém, který je založený na tom, že vezmu vzduch, ten vzduch ochladím, stlačím a uchovávám ho jako stlačený vzduch, vlastně jako kapalinu v zásobníku odizolovaným a potom, když potřebuji tu energii, tak vlastně zase to zpátky expanduju přes nějakou turbínu. Tak je jeden ze způsobů, který se ukazuje, že by možná mohl fungovat. Samozřejmě technologicky je poměrně náročný. Je otázka, jestli se to ukáže jako ten vlastně systém, který dokáže fungovat na ukládání velkého množství energie nebo ne. Když bych se měl podívat do té budoucnosti, tak v podstatě ta budoucnost z hlediska výroby fotovoltaika. Asi jednoznačně fotovoltaika. Teď přemýšlejme jenom nad tím, že vlastně fotovoltaika dokáže fungovat po dobu 20-30 let, ty moduly mají životnost zhruba nějakou takovouhle. Co se týče nákladů na výrobu, tak ty náklady na výrobu jsou relativně nízký. Fotovoltaické moduly neobsahují ty dnešní krystalické žádné extra škodlivé látky. Je tam trošku skla, je tam trošku křemíku, je tam nějaký cín na propájení těch spojek, trošku mědi, takže z tohohle hlediska umělá hmota. Takže co se týče výroby, tak asi fotovoltaika. No a tu hlavní nevýhodu té fotovoltaiky, to, že nevyrábí v noci, bude muset řešit pomocí akumulace a samozřejmě přes zimu budeme muset být schopni akumulovat do něčeho většího. To znamená, že přes zimu nám zbývá buď power to gas, to zná celý léto vyrábět vlastně plyn, schovávat do podzemních zásobníků, anebo nám zbývá v podstatě ten starý dobrý způsob, a to je biomasa, takže naštípat dřevo na zimu a v podstatě v těch špičkách topit biomasou. I to je jedno z řešení, byť samozřejmě, když se podíváte tady na ten oběh, tak já se tady vždycky ptám v tomhle okamžiku, kolik je celková účinnost. Tadyhle mám napsanou celkovou účinnost 20-30% od elektriky po elektriku. Kolik to bude tady? Co myslíte? Přes to dřevo. Od sluníčka, od energie, která dopadne ze slunce, po energii, kterou dostanu tím, že to spálím. Kolik? 10? 3? Ještě dolů, míň až jedna, bezva. Jo, to znamená, ta účinnost je někde pod procento, samozřejmě zase v závislosti na studiích se tohleto trošičku liší, to znamená, někdo říká 1,5%, někdo říká 0,9, ale každopádně pořád je to řádově míň, než kolik je účinnost vlastně toho power to gas, to znamená, že pokud já bych si měl zavěštit, tak já bych si zavěštil tím způsobem, že ta budoucnost bude někde v té akumulaci do baterií a do power to gas. Samozřejmě obě ty technologie, jak fotovoltaika, tak vlastně akumulace do baterií mají za sebou Nobelovy ceny. Fotovoltaika už víc než před stolety v podstatě v podobě v podstatě Alberta Einsteina a trojice tady vědců, kteří dostali Nobelovu cenu v letošním roce. Jaká je vaše budoucnost? To záleží na tom, jestli budete studovat u nás, budete studovat někde jinde. Každopádně určitě studujte, pokračujte dál. A zkuste nám nějak trošičku pomoct s tou akumulací. A Honza už se na mě řítí, to znamená, že opravdu mě nezbývá, než vám poděkovat, byli jste skvělí, poslouchali jste, zkoušet vás nebudu, jak jsem slíbil panu děkanovi, takže já vám děkuju za pozornost a těším se na shledanou někdy u nás na fakultě. Budu mu to vás hovit. Tak. Vydržte chviličku, nějaký dotazy jsou teď k téhle přednášce, vám když tak doneseme mikrofon. Honzo, my máme chvilku na dotazy, máme chvilku. No, tak to je skvělý, takže je to proto připravený. Zaujalo vás něco, ptejte se. Nikoho, nic? Tamhle, prosím, tamhle nějaký. Mikrofon nahoře. A třeba mi rovnou řekněte, z jaký jste školy, abych měl představu. Tak já jsem ze Všeobecného gymnázia Letoměřická a chci se zeptat, jaký je problém s tou litium-iontovou baterkou, když se přehřejvá, jako co se v ní vlastně kazí. Mm-hmm.
Tak, když se podíváme, já tady najdu někde řez litiovkou, to byl takový ten obrázek, tenhle ten. Tak v podstatě, co se týče přehřívání litium-iontové baterie, tak vlastně ty chemické reakce začnou probíhat trošičku jiným způsobem. To znamená, začínají probíhat rychleji, začíná tam probíhat třeba ta reakce některé ty složky rychlejší, začíná se tam, nestíhá se třeba interkalovat a podobně a začíná se v tom usazovat litium. Ono tohle funguje i naopak, to znamená, ta litiová baterka nesnáší ani nízké teploty, což se třeba ví hodně málo, že litiové baterie se nedají dobře nabíjet v minusových teplotách. Proto taky většina elektromobilů musí tu baterku nejdřív ohřát, než ji potom začne nabíjet v zimě. Na druhou stranu to přehřátí potom, když půjdeme dál a budeme tu baterku přehřívat, tak někde okolo 80-90 stupňů začnou první změny. Ty změny se začnou projevovat na elektrolitu. Ten elektrolit je totiž organická sloučenina a ta organická sloučenina se začne rozkládat. A tahle ta organická sloučenina se postupně rozkládá, teplota nám roste, dostáváme se někam k 120-130 stupňům. V tom okamžiku začne degradovat separátor, který tady vlastně musí být uvnitř té baterky, protože ten odděluje vlastně anodu od katody. A ten je plastový, většinou je to tenunká plastová folie, takže začne degradovat tenhle ten separátor, začnou vznikat vnitřní zkraty a v tom okamžiku ty vnitřní zkraty ohřívají tu baterku dál. Pokračuje to dál, jsme někde u 300 stupňů, začíná se z té baterky kouřit. Postupujeme, jsme někde u 600 stupňů a máme rozvinutý požár. Takže to je v podstatě problém litiové baterky. Na druhou stranu v okamžiku, kdy já budu vyměňovat třeba elektrolit, to znamená u litium železofosfátové baterky je ten elektrolit trošičku víc odolnej teplotně a vydrží třeba ne 120, ale 160, 170 stupňů, tak najednou ta baterka se stává bezpečnější a je to právě to, kde je ten hlavní vývoj té baterie. To, že tadyhle ti tři pánové v podstatě tu baterku dotáhli někde do těch 90. let do použitelného modelu, neznamená, že by se vývoj zastavil. Stačí? Dobrý, děkuju. Další dotaz tamhle, poprosím zase mikrofon, tak třeba Jirka, ne, Martin. Co ještě nepamatuju. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, u té fotovoltaiky, tak říkal jste, že to vydrží 20-30 let, tak co se stane jako potom s tím článkem, jak se to recykluje a taky na ten prostor vlastně, který to zabírá, protože to je docela dost, že jo? A... Tak, já začnu odzadu, abych, to je dobrý vždycky začít odpovědi odzadu, protože pak odpovíte jenom na část otázky a už se nedostane k těm palčivým problémům, ale tak to není. Ten problém tady opravdu není tak velký, ale začnu odzadu proto, že pokud bychom chtěli využívat jako zdroj energie biomasu, tak budeme potřebovat daleko větší pole, protože ta účinnost je v podstatě 0,1%. Jo, když to účinnost fotovoltaického modulu je někde kolem 15%, s tím, že dopadající energie slunečního záření je 1000 W na metr, vy z toho tím panelem uděláte těch 15% zhruba, ono je to asi 20, ale už jsem započítal ztráty, takže jste na 150 W z každého metru takovéhohle pole. Což zase není tak úplně málo, to, když si to vezmeme, tak vlastně rodinný domek, jeho střecha, kdyby jsme měli dokonalou akumulaci, to znamená dokázali akumulovat na celý rok energii, tak pokryje spotřebu, protože taková průměrná fotovoltaická elektrárna na rodinném domku má 2 až 5 kW a průměrná spotřeba rodinného domku je někde kolem 2 až 5 MW hodin za rok a 2 až 5 kW vyrobí v podstatě 2 až 5 MW hodin za rok, takže tam to krásně sedí. Takže s tou plochou není úplně takový problém. Samozřejmě budeme muset do budoucna, pokud se vydáme cestou fotovoltaiky, asi obětovat některé plochy. Budeme muset určitě se znova zamyslet nad tím, aby jsme pokryli všechny střechy. Budeme muset využít nějaký brownfieldy, to znamená místa, které jsou zničené třeba předchozí průmyslovou výrobou a podobně. Budeme muset na všechny haly, které tady stavíme jako logistický centra kolem Prahy, budeme muset prostě namontovat tu fotovoltaiku. Ale pak už opravdu bude platit to, co jsem říkal na začátku, to znamená výroba nebude problém. Problém bude akumulace. A teď že na konci životnosti, konec životnosti u fotovoltaiky je definovaný jako pokles výkonu o 20%. To znamená, že za těch 20-30 let ten panel, pokud teď měl 100 W, bude mít 80 W. Jo, což zase ještě není takový problém. Samozřejmě potom ta chybová křivka, ty vlastně poruchy toho začnou být četnější, až se to jednoho dne zkrátka rozpadne. Když se to rozpadne, tak mi potom zbyde sklo, křemík, měď, PVC, ne PVC,
Tadyhle to je umělá hmota, není chlorovaná, to znamená, vznikne mi z toho vlastně etylvinylacetátová folie mi zbyde a zbyde mi trochu teflonu a hliníkovej rám. Tak jak jsem to vyjmenoval, tak pokud trošičku tušíte a víte něco o recyklaci, tak víte, že všechny tyhle materiály jsou recyklovatelný. Zase, když to vezmu odzadu, tak hliníkovej rám vám zmizí tak třeba okamžitě a když půjdeme dál, tak samozřejmě sklo a tak dále se dá využít taky.